Jako vždy, dobrý den, dámy a pánové, a především pak mi vážení šestáci, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého povídání k biologii. Dnes se společně podíváme na poměrně ožahavé téma, budeme se totiž bavit o tom, jakým způsobem se buňky rozmnožují. Tak pojďme na to, myslím si, že tato kapitola je poměrně zajímavá, i když patří k těm trošku náročnějším, ale to zmákneme. Abychom vůbec celému tomu procesu porozuměli, bude zapotřebí si opět opakovat stavbu buňky. Některé buňky, zvláště ty rostlinné, jsou obalené takzvanou buněčnou stěnou. Buněčná stěna je zodpovědna za výsledný tvar a také za pevnost dané buňky. Za takový hlavní obal je považována cytoplazmatická membrána. Cytoplazmatická membrána má jednu úžasnou vlastnost, ona je takzvaně polopropustná. To znamená, že některé látky prochází cytoplazmatickou membránou samovolně, u některých látek si zase buňka může v uvozovkách rozhodnout, jestli je do sebe pustí nebo ne. Vnitřní obsah buňky jsme si pojmenovali jako cytoplazmu. Možná, že si pamatujete, že nauka o buňkách se nazývá cytologie. To slovo cytos neboli z řečtiny buňka zde máme použité několikrát. Cytoplazma, cytologie, cytoplazmatická membrána. Takovým pomysleným hlavním městem buňky je takzvané jádro, Jádro pro nás bude dnes velmi důležité, protože se v něm ukrývá genetická informace. Pomyslná spižírna buňky se nazývá vakuola a my jsme si říkali, že u některých buněk vakuola vyplňuje většinu vnitřního prostoru. Fotosyntéza, jakožto extrémně významný děj, probíhá v tzv. chloroplastech a energii si buňky vyrábějí v tzv. mitochondriích. Mitochondrie jsou takové buněčné elektrárny. Kromě toho se v buňce nacházejí i jiné organely, jako například Golgiho aparát, cytoplazmatické retikulum nebo ribozómy. O tom ale někdy jindy. Opakování jsme zvládli na výbornou, takže si rovnou odhalíme, že buňky se rozmnožují takzvaným buněčným dělením. To buněčné dělení je na první pohled velmi jednoduché, ale vy už tušíte, že tak jednoduché to samozřejmě nebude. Co znamená to buněčné dělení? Jedná se opravdu o proces, kdy se z jedné buňky stanou buňky dvě. Ze dvou buněk by se staly buňky čtyři. Ze čtyř bychom měli buněk osm a tak dále a tak dále. Na tomto obrázku vidíte proces dělení buněk a zde už je tento proces téměř u konce. Máme tady téměř dvě samostatné buňky a když se podíváme do těch buněk, můžeme si všimnout, že obě dvě mají stejné organely. V obou buňkách se musí nacházet ve směs identická výbava. Bez toho by to nešlo. Buněčné dělení si můžeme ukázat na této velmi jednoduché animaci. Všimněte si, že z buňky jedné budeme mít na jednou buňky dvě. Došlo k takzvanému buněčnému dělení. Jak vidíte, obě dvě buňky zde mají zvýrazněné jádro, které hraje při dělení buněk velice důležitou úlohu. Pojďme se teď na to jádro podívat pěkně zblízka. Co to je za organelu? Jedná se o velící centrum buňky. Bez této řídící jednotky by běžná buňka nemohla fungovat. Samozřejmě každé pravidlo má výjimku a existují velmi specializované buňky, které jádro nemají. Jako typický příklad mohu uvést lidské červené krvinky. My si teď pro naše účely jádro odemkneme a podíváme se hezky dovnitř. Co za úžasný poklad můžeme vlastně v tom jádře nalézt? Je to samozřejmě genetická informace. Kdybychom chtěli vytvořit nějakou aplikaci, musíme k tomu použít určitý kódovací jazyk. A na stejném principu funguje biologie. Organismy mohou fungovat jenom díky tomu, že jsou předurčené nějakým kódovacím jazykem. Tento kódovací jazyk přírody se nazývá genetická informace. Svoji genetickou informaci máte vy, vaši rodiče, váš pejsek, rostliny kolem vás a bakterie, které ve vás žijí. Tou hlavní genetickou informací našeho těla je takzvaná dvoušroubovice DNA. Písmenka DNA pocházejí z anglické zkratky a česky se jedná o takzvanou deoxyribonukleovou kyselinu. D.N.A. Jedná se opravdu o velmi dlouhou a složitou molekulu. Co vlastně rozhodlo o tom, jak vypadáte, že máte pět prstů, že máte dvě ruce, jednu hlavu? Je to právě DNA. Až jednou budete mít svoje děti, předáte jim genetickou informaci. Část genetické informace půjde od tatínka, část genetické informace půjde od maminky. Jak už jsme si řekli, molekula DNA je velmi dlouhá a příroda není žádná nepořádnice. Představte si, že máte sluchátka na metrovém kabelu. Já vím, kabelová sluchátka jsou pro vás jako zpravěku, ale zkuste to. Co se obvykle stane, když si to sluchátka vezmete a dáte si je do kapsy? Samozřejmě projeví se takzvaný zákon zamotání sluchátek. Někdy ani já nechápu, co se vlastně v té kapse děje. No a protože něco podobného by se mohlo stát i s tou DNA, je genetická informace poskládaná do takzvaných chromozomů. Naše vlákno začíná vpravo nahoře a když po něm pojedete prstíkem, můžete si všimnout, že se nám to vlákno začíná skládat. Nejprve se nám to vlákno obmotává kolem tzv. histonů, až se nám úplně se skládá do takového xovitého útvaru. Tomuto vysoce organizovanému útvaru budeme říkat chromozom. Na tomto obrázku vidíte chromozom, který má tvar písmenka X. Za normálního stavu vypadá ten chromozom jako písmenko měkké I, když se nám genetická informace kopíruje, má na jednou podobu tohoto X. -ka. Odborníci na biologii si všimli jedné úžasné věci. Pro většinu organismů na Zemi je typický určitý počet chromozomů v jádře. Zkuste si pamatovat, že člověk má ve většině buněk 23 párů chromozomů. A proč vlastně párů? Jeden pár, zde znázorněn modře, bude pocházet od ženy, druhý pár, zde vyobrazen červeně, bude pocházet od muže. A podívejte se na ty úplně nejspodnější chromozomy. Ony jsou zde označeny písmenky XY nebo XX. Pokud jste divák, chlapec, pak máte chromozomy XY. Pokud jste divačka, dívka, pak máte chromozomy XX. Tyto chromozomy totiž definují naše pohlaví a říká se jim chromozomy pohlavní. A teď konečně pochopíme, proč jsme se o tomto museli bavit. Říkali jsme si, že lidské buňky mají 23 párů chromozomů. Buňky prochází takzvaným buněčným dělením, to znamená, že z jedné buňky se stanou dvě, ze dvou buněk se stanou buňky čtyři, a tak dále, a tak dále. Kdyby ale došlo k buněčnému dělení hned, co se vlastně stane s tou genetickou informací? No ona se rozdělí na půl. Představte si buňku, která má celkem 100 chromozomů. Po rozdělení by vznikly buňky dvě a každá by měla 50 chromozomů. Po dalším rozdělení bychom měli buňky čtyři, každá z nich by měla 25 chromozomů. Takto to v přírodě samozřejmě fungovat nemůže. Co se musí stát těsně před tím, než se buňka rozdělí? Její genetická informace se musí namnožit, ona se musí skopírovat. Podívejte se, vlevo mám výchozí buňku a mám tam znázorněné dva chromozomy. V klidovém stavu vypadají jako písmenko měkké i. Před vlastním dělením si ta buňka nakopíruje svou genetickou informaci. Vpravo vidíte, že červený chromozom už není v jednom provedení, ale je ve dvojím provedení. Totéž platí i pro ten chromozom modrý. Došlo tedy ke zdvojení chromozomů a buňka je připravena na dělení. Dále potom se ta buňka začne natahovat a přesně uprostřed té struktury se nám začnou chromozomy schromažďovat. Buňka nemůže nic nechat náhodě, takže k té genetické informaci vysílá taková vlákenka. V další fázi se chromozomy rozdělí a jednotlivá vlákenka se začnou smršťovat, to znamená, že ty chromozomy se od sebe vzdalují. No a v této fázi proběhne vlastní dělení buněk. Podívejte se úplně doleva, kde máme buňku výchozí, takzvaně mateřskou, a úplně doprava, kde máme dvě buňky ceřiné. Co je pro ně stejné, jak mateřská, tak i dceřiné buňky mají stejný počet chromozomů. Nedošlo ke snížení jejich počtu a to je šíleně důležité. Tak, já vím, že to je náročnější kapitola, ale klidně si ten blok potom můžete pustit ještě jednou. Nyní vás poprosím o poznámky: zde video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Až budete mít, tak pokračujte, já budu hovořit rovnou. My se ještě v krátkosti podíváme na to, jak je to u buněk pohlavních. My jsme totiž doposud mluvili o takzvaném rozmnožování nepohlavním. Tímto způsobem se například dělí buňky naší kůže a my tak můžeme krásně růst. Tedy já už ne, vy ještě ano. Jenže tady narážíme na problém. Jakým způsobem jste vznikli vy? Vy jste vznikli splnutím dvou pohlavních buněk. Spermie a vajíčka. Tomuto rozmnožování říkáme rozmnožování pohlavní a dochází při něm ke splývání pohlavních buněk. Kdyby ale to pohlavní rozmnožování mělo parametry nepohlavního, docházelo by tu k jednomu velkému zádrhelu. Množství genetické informace v jádře by se nám zvětšovala. Pokud by spermie měla 100 chromozomů, vajíčko 100 chromozomů, vy byste jich měli v buňkách 200. A dál by to bylo 400, pak 800, v další generaci 1600. A vy sami cítíte, že takto to fungovat nemůže. Já tady v tom případě se svými žáky nejdu do nějakých detailů, protože už je to hodně složité, ale chci, abyste věděli, že pohlavní buňky, to znamená spermie nebo vajíčka, obsahují polovinu chromozomů. Protože polovina plus polovina rovná se jedna. Polovinu chromozomů jste dostali od taťky, polovinu chromozomů jste dostali od mamky. Ve vašem těle se tedy nacházejí buňky s 23 páry chromozomů. Výjimku ale budou tvořit buňky pohlavní. Spermie nesou 23 chromozomů, ne 23 párů. Vajíčko nese 23 chromozomů, ne 23 párů. No a aby toto bylo možné, musí existovat tzv. redukční dělení. To znamená dělení, při kterém se množství chromozomů snižuje. Já tady budu mít takové schéma a slipte mi, že se neleknete. Jdeme na něj, 3, 2, 1, teď. Co je pro nás důležité? Vy se teď podíváte pouze na levou část, to znamená na nějakou výchozí buňku, a pouze na pravou část, kde vidíte vzniklé buňky. Vlevo vidíte výchozí buňku, která má čtyři chromozomy. Vpravo nám dejme tomu vznikly spermie. A srovnejte si počet těch chromozomů. Výchozí buňka měla čtyři chromozómy, jenže spermie budou mít přesně polovinu, mají chromozomy dva. Totéž se stane u vajíčka. Výchozí buňka bude mít čtyři chromozomy, vzniklé vajíčko bude mít chromozomy dva. Jak se dostaneme zpátky na tu čtyřku? Spermie a vajíčko se spojí a vzniklý organismus bude mít opět čtyři chromozomy. Tímto způsobem tedy vznikají pohlavní buňky. Já už vás nebudu dál trápit, poprosím opět video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Tato kapitolka je pro šestáky velmi těžká a já si to uvědomuji. Doufám ale, že se mi podařilo vám tuto kapitolu přežvíkat nějakou srozumitelnou formou. Pro dnešek jsme ale už unavení, to znamená, že jdeme odpočívat. Dámy a pánové, já vám tímto děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videí. Naslyšenou. Mějte se krásně.